Dali jsme si závazek, že naučíme všechny Čechy grilovat nejlépe. Proto jsme se spojili s těmi nejlepšími, s národním týmem kuchařů a přinášíme Albert Grilovací Masterclass. Od výběru toho správného kusu masa, přes jeho filírování až po dokonalé servírování. Masivní porci informací, které z vás udělají toho pravého grillmástra, sledujte na albert.cz/grill. Vítejte v Albert Grillovací Masterclass. Se mnou tady je Patrik Beťvář, což je kapitán národního týmu kuchařů a cukrářů. Ahoj Páťo. Dobrý den, zdravím diváky. My jsme dneska proto, aby se diváci nebáli grillovat stejky, protože máte možná strach, což ovšem pozor, strach je převlečená neznalost. Netřeba se bát, my vám s Patrikem vysvětlíme, co a jak, jak grilovat skvělé stejky, ale musíme začít u toho, jaký vlastně chceme stejk. Chceme stejk prorostlejší a nebo libovější. A když se tak na to zmáčknu, tak vidím, že to maso je krásně vyzrálý. To je taky asi důležitý říct, že potřeba grilovat fakt vyzrálý hovězí maso. To si myslím, že je hodně důležitý u toho stejku a myslím si, že všechny ty stejky, co jsme vlastně koupili v Albertu, to splňují. Bezvadný a já, jak asi vidíš, tak bych potřeboval trochu libovější stejk. To znamená, že bych si vybral tady tu rampičku, tu bys mi doporučil. To si myslím, že je taková až poslíčkový, nejméně tukově prorostlá, takže si myslím, že pro tebe ideální. Jdu do Alberta, chci si koupit steak libovej, vidím rump steak, takže se podívám se, jak je zralej. Zrání tu mám uvedený, čím ten steak je víc zralej, tím bude křehčí. To je zásadní a pokud máte party jako kejta nebo plec, kterou tady taky máme, tak pokud to maso je vyzralý, tak nemusíte udělat chybu. Co teď s tím? Tak nejdůležitější je ten steak vydnat nějakých 20 minut z ledničky nebo 30 minut, aby chytil tu pokojovou teplotu, aby nedostal vlastně takový ten šok na tom grilu. Super, druhá otázka je, solit ochucovat před grilování nebo po? Tak já určitě solím, takže ten steak můžeme osolit. Takže dobře, že solíš, pepříš. Takže osolíme, ano. Trošku pepře, čerstvý tymián. Uvažujte o těch partích, když máte takhle steak, který je méně prorostlej, tak mu sluší trochu dochucení. Ale samozřejmě, pokud máte kvalitní maso, není potřeba s tím dělat nějaký čapčurády, víme, že grilovací koření, tak to je nesmysl, prostě jenom základní koření. Tak, pojď ještě. Tam já trošku ještě přidám, no. Tam masírujeme ten olejový olej. Ty to je nádherný. No je potřeba s tím steakem si pohrát, jo? Nebát se ho a naopak se s ním mazlit. Tomáši, já ti ukážu takový malinký trik, jak poznáš, že ten grill je vlastně rozpálený. Když dáš na to ruku nějakých 5 centiáků a nevydržíš tam 5 sekund, tak je to akorát. Takže to je akorát, že jdeme na to. Jdeme na to. Takže my si teďka ogrilujeme tyhle ty tři krásné stejky, k tomu si možná dáme kousek zeleniny a pak si rozřízneme jednotlivý stejky a řekneme si ty stupně pro pečení. No tak začněme u toho rare. Blue tick takzvaně, ano. Což je vlastně taková nejžádanější, protože to maso je dost kvalitní, takže bych zvolil nějakou nejšetrnější metodu upravit toho masa, což je vlastně ten rare, nejméně pro pečení. Pak je mezistupeň, vlastně medium a nejvíce well done. To bych úplně nedoporučoval, protože vlastně to maso se úplně stáhne, ztratí veškerou šťávu, přicházíme o tu perfektní chuť. Důležité ještě je počítat s tím, že to maso bude chvíli ležet, až dogrilujeme, tak bude ležet, ještě malinko dojde. Takže to maso vyndavejte tehdy, když je na tři čtvrtě udělaný třeba, když už prostě víte, že to má ideální stupeň a ještě to malinko bude docházet. A kdybyste se báli nějakých takových odborných názvů, tak začí říct propečený, středně propečený, anebo vlastně... Durch. A nebo ty krvavý, jak říkám, blue tick od nás říče. Přesně tak. Tomáš, jak to máš s obracením ty masa? No já obracíš hodně, nebo třeba jenom jednou, aby tam šlo v tom říškování? Jako když grilluju, tak obracím jednou, ale na pánvi občas to obrátím i dvakrát. Já to jenom zkusím. Ano. Tenhle ten vlastně máme well done, to vidím, že to vůbec neperuje, že to je tuhý maso. Nikdo, když nemá rád takzvanou tu krev, to vlastně to taky, taky dobrá věc zmínit, vlastně, což není vlastně krev, to je vlastně ta šťáva, která dává tomu masu tu chuť. A tady je všechna ven vlastně. To je taky důležitý, vždycky se lidi bojí krve, ale v tom mase žádná krev není, prosím vás. Takže takový to, ježiš, to je krvavý, není, to je šťáva. Amen. Jo, tenhle ten dělám vlastně na medium, takže to je vlastně pružnější a tady vidíme na ten rare. Ten je úplně promačený. Kdy opravdu to je ještě polosyrový. Tak máš pekáček perfektní, tak to dáme sundat. Podívejte, jaká to je nádhera, krásně opečený. Důležitý je zmínit, aby jsme vlastně do toho masa nějak vůbec nepichovali, protože tam by vytekla vlastně ta šťáva a to bychom se připravili zbytečně o tu chuť. Takže prostě otáčíme kleštěma, nepícháme, nepoužíváme vidličku. Stejky necháme odpočinout nějakých 10 minut, aby nám ta teplota krásně prostoupila vlastně do všech stran. Hlavně to maso bude krásně růžový od zhora dolů, to je důležitý.
Jelikož jsme zvolili vlastně rump steak, který je méně tukově prorostlejší, tak by se hodila nějaká taková těžší omáčka, takže bych zvolil pepřovou se smetanou. To je nádherná, zase úplně jednoduchá omáčka, to nebojte se toho. Tomu rump steaku tato omáčka bude perfektní. Tutově. Tak co, Páť, jdeme na plating? Jdeme na to. Tak jo. Já tady nafiliruju ten medium pro nás. No, to ochutnáme. Krásný. No tady znova vidíte, jo, žádná krev, ale šťáva maximálně z toho teče. Můžu si vzít? Ochutnej. Perfektní. Měkký, šťavnatý. Plný chutí. Ale bych zapomněl naši perfektní pepřovou omáčku. Pošli tam. Krásně. Máš, jsi fangok. Je vynikající. Nádherné. A budeš to ještě malinko solit? Jo, uplátkovou. Záměrně nepoužívám hurbozenou sůl, protože ta by, jo, ne, by se lidi vylámali zuby. To je kamen. No máme to. Máme hotovo. Tak jo. Děkuji, Tomáši. Vidíte, že grilování není žádná věda, takže sledujte náš další díl, který bude víc o tom prorostlejším mase. Budeme dělat maso z kostí. A pokud byste náhodou opravdu už se hodně báli grilovat, tak máme pro vás takový tip. Je to podpultovka, ovšem koupíte ji v Albertu, je to suvíčkový maso, který potom stačí jenom oprásknout a bude krásně medium. To už je úplně bez práce. Už je velký. Tak sledujte naší Albert grilovací masterclass. Ahoj.